Vítám vás u série z ROM 2 Total War, kde bylo teda hlasování na mém Discordu o jaký národ by se mělo jednat. Měli jste na výběr ze západořímské říše v Attilovi, Aizu, zapád samurajů Shoguna 2, a nebo právě tady Lusitánii za Řím 2, což teda vyhrála s předstihem jednoho hlasu právě tady Lusitánie. Takže se na to pomalu vrhnem. Jsem zvědavý, jak nám to půjde. Já jsem tady ještě kouknu. Ale jo, dáme si tu hodinku, kdyby se něco pokašlalo. Tak. A já myslím, že jako můžeme v klidu, v pohodě začít. Máme docela pěkný bonusy. Bojovný lid, jo. Plus 4 pořádku, pokud je tam armáda. Takže to je docela pěkný, že bychom mohli rychle obnovovat pořádek po dobití. To zní dobře. Zvědové máme větší šanci na odhalování nepřátelských agentů a mistři přepadů, 50% na úspěšné přepadení, hodně pěkný bonus. Takže budeme hrát trošku jináč, než by člověk byl zvyklý. Já jsem třeba hodně navyklý na ty, na helenský frakce, Řím, Kartágo, dejme tomu. Takže pro mě i takhle ty Iberci budou něco jiného. Asi tohle vložně číst nebudu, ale uvidíme. No, necháme se překvapit, já to pustím a jdem si to trošku užít. Jsem zvědavej, no. Řím 2 jsem nějaký čas nehrál. Jako docela dlouhou dobu. Naposledy snad v Patragonovo turnaji. Tak se docela i těším. Jsi Lusitánec. Děkuji. Doufám, že tam nebude ten rádce jakoby kecat mi do toho, abych se mohl podívat vlastně. Hra. Rady v bitvě. Ne, děkuji. Kšuc. Nezní. Velmi vysoká, jasně, to je v pořádku. Oka. Tak jo. To bychom měli. A hnedka se mrknem, co my tu máme, s čím začínáme. Máme teda jedno městečko. S kým válčíme? S nikým? A rychle se na to podíváme. Jo, tak my přímo válčíme s tím dalším kmenem, kterým jsme byli, když jsme měli na výběr, to je příběrčeno, a už taky měl vlastně. Tak jo, Galicie. Pojen nevím, jako, jestli se mám takhle s nima teď z začátku jako spřáhnout, či nikoliv. On vlastně neuvidím, kolik mají sídel, to je to vlastně ještě není. Nemáme to moc odhalenýho, jsou tu někteří teda. No, já se s těma mírama vyslovně počkám, nevím, jako asi budu teda muset z začátku. Jo, takže koukám, že to jsou se mnou v celku v pohodě. Takže bych si krel hořejšek a spojil bych se spodkem. Prohnaný, nespolehlivý, ale jsou všichni prohnaný, ale tak já zkusím s tím vrškem. Obchodní dohoda, nižší, dobře, dohoda o neutočení, střední. No, ale jo, zkusme. Ono to zase tak zlý nebude, teď bychom mohli, ne, nemohli. Takže nebudeme mít s nima dohodu. Co nám dělá problémy, nebo co bychom měli řešit? Něco přece jenom tady slušného máme, iberský šermíře, veteránští bojovníci, štíty, prakovníky. Co můžeme verbovat? Máme teda nějaký ty šermíře, nějaký prakovníky. S brněním teda to není nic slavného, ale nic tak špatného. Dokonce máme skutarické kopínky.
Takže to bychom mohli dělat jako držáky a s pěšákama to pak obíhat. Vyloženě špatnou pěchotu nemáme. Já jen možná už rovnou dám ty upgradey. Ale 5 kilo. Ať to máme. Ať to jenom máme. To je super, že máme tu výrobnu železa hnedka takhle v začátku. To se mi docela líbí. Iberští šermíři. Lucitánská domobrana. A tohle je jenom to, ne? Přímo. No, to jsou jenom umělci, to není vysloveně kasárna, no. Ty bláho, já hledajte, já přemýšlím. Ale můžeme, jo? Paráda. Neperští. Skutarští kopinci, jasně to už tu máme teda. A to druhý, to nám odemyká harcovníky. Já se podívám na, jak je to tady s tím výzkumem. Berská balista. Jo, až to budou stroje, ty zatím teda řešit úplně nebudu. To se mi moc nehodí. Spíš to jídlo je problém. Takže by to chtělo z začátku něco dobít. Nebo konkrétně možná i někoho. Ale tohle se zase narovou do jedné provincie. Kdežto Evora, hele. Je to možná bláznivina, ale já bych asi ze začátku zkusil napadnout tu Evoru. Dokud nic jako vyloženě toho nemají moc. Oni samozřejmě budou nabývat na síle. Dáme mu krás potraviny, co trošku levluje. V tom případě v provinciích koukneme, co tu všechno můžeme. Přímo zemědělství, to máme zatím prd ze zemědělství, no jako. Tak jim dáme, asi zatím dáme nějakou armádu. A pak se rozhodneme dále. Tomuhle předám vojáky. Ale ty potřebovat nebude. No, jdeme nabít trošku na síle. Nějaký ty kopenice jako ty by se asi fakt hodili. Šermířů mám dost, nějaký parkovníci taky super. Kolik mi toho můžeme verbovat? 4 pluky. To není zlý, to není vůbec zlý. Takže 4 kopeníky, ať máme, když on vlastně jízdu nemá. Ale to nevadí, ty lucitánský iberský šermíře by měly být schopný držet. Takže tohle se neverbujeme, přepadneme ho, on tu má skutáry. Jo, ale není to tak hrozný, tohle bychom měli potom zvládnout. To bychom měli zvládnout v tom případě, tohle to podporuje průmysl, že jo. Tak já by tam asi zvednu ten průmysl. No a tohle tu Evoru si dáme na jídlo a mělo by to být v pohodě. To by mělo být v pořádku. Nebere mi to jídlo, dobrý. To je myslím, že počáteční záležitost vyřešena. Ostatní šlechticové, no v tomhle tom zase budu chvilku plavat. Ale což, politika, jak jsme na tom. Docela dobře, hele, máme tu jenom jeden nepřátelský kmen, Patriot. Minus na letě a zakrižu nepřátelskou armádu, jasný, no, tak jako to docela jde. Ale co vlastně my jsme? My jsme království. Pěkné. A zatím ty postavy tady řešit nebudu, asi jako máme teda tady někoho. Chtělo by, aby náš král získal nějaký vliv, což jsem, teď jsem to udělal asi špatně, co? Teď jsem to udělal špatně. No nic, tak já ho zatím vylezu, ono to se zatím nezbouří, to nehrozí. A budu bojovat s tím králem, aby získal nějaký vliv, aby vůbec k něčemu byl, protože tenhle koukám je ještě úplně z jiného rodu. To bych udělal kravinu, no. To bych udělal kravinu. Hned jsem se ale budu silčajem. Video by mohlo skončit dřív, než by začalo. Tak, děvčata, takhle.
Výborně. Tak, to by bychom dali teda zatím, asi, no nedáme ti nic, protože zase prachy by byly marný. Takže pravda, že teď bych asi měl jít víceméně all in. Já to nechám asi zatím bejt, protože vidím, že se mi to vůbec nehodí. Vyberští šermíři, skutárnici. Lucitánská domobrana. Dobře, tak si ukažte, co je tady dobrýho. Jo, jasný, no, tak to budu potřebovat určitě. Domobrana. Tyjo, není to moc hezký. Ale ten level, je to level budovy, kterou potřebujeme. Žere nám tu pak potraviny, no. Má 7 jednotek, mi 13. A 7, že jo. No, takže mají stejně jako my. S tím, že on má... Accessorix. Ale to uvidíme, já bych to zkusil. Vyhlásíme ti válku. Dřív než se něco stane. No, tohle není úplně tak zlý, tam má teda akorát hlavně ty, dokonce si musel nabrat žoldáčky, frajer. Ale já bych je oblehl, třeba na nás vyrazí, že dáme jenom oblehat. Mrkneme, hele, co tu třeba máme pěknýho. Jako teda ty žoldáci jsou drahý jako hrom. Ale přece jenom přemýšlím, že bych si ještě jich třeba pár nevzal. No, drahý jsou jak prase teda. Ale jo, vezmeme si takhle pár ještě žludáků. Jakoby... Prach je po nás teda chtějí šílený, ale... A je pak další kolo rozpustím a... Děláme to zajímavý takhle v tomhle tom. Díky tomu, že budeme mít... velký výhody, ale já tak já... Zkusíme to. Třeba zajímalo, jak přesně ten autorezum tady je, abych se pak, když tak nějaký důležitý bitvě nedivil. Brané postavení. A dáme vyvážený. Šup do tebe. Ale jo, jako, ale nám teda zabil krále autorezum, takže to si... To soudím, že není úplně super. Výborně. Ty jsme sundali, takže ty chlapce hodíme domů. Už nepotřebujeme. Ale jak to uděláme tady? Trošku si to projdu. Tornost jednotek, nových jednotek jízdy. Rubián, morálka. Legenda, autorita. Zápalů, střelu za minutu, rabování sídel, veřejný pořádek. To je dobrý ten děs, to by se šiklo docela i. Takže bych ho vedl válečníkem, asi jo, asi jo. Dáme ho, bude válečník. To nezní vůbec zle. A jak rychle se vlastně budeme doplňovat? Ty bláho, no, budeme doplňovat se roky. Výborně, ale máme tady sídlo. Dneska tu máme potraviny. Paráda, to vylepším. A hned nám sídlem je lépe. Tak utíkej, agente. Teď se budeme muset postarat teda o ně. Protože, jak dobře víte, není dobré nechat nepřítele dlouho čekat. Ukážu, že se to možná udělali dobře, pokud mi nepůjde takhle druhou stranou. Zhora se teda kamarádím s nima. Ale vůbec to nemusí být zlý. Tady dokonce můžu vydat edikt. Lealita.
Potraviny a pořádek. No, teď by se to hodilo, aby jsme to rychle nějak napravili. Přemýšlím si za 5 tahů, jo, se doplníte, no. Říkám, se mi nevyplatí, jsou tak levný, je spíš jako nečekat na ně a dát je dohromady, počkat si jenom tady na ty veterány se štítama, což jsou mimochodem parádní pěchota. Takže já to asi tak udělám, no. To ono upřímně není moc jako na koho čekat, tady se budeme další akorát jednotku a další kola to nějak pořešíme. V mé díle bych chtěl jako něco dokázat, pořádně brát. Tak si dáme určitě i tu jednu ekonomickou budovičku, protože stáje za škodníci nějakého toho šampiona bych rád, jo. A na to je třeba myslím budova, ne? Nemýlím se. Možná najímání šampionů, jo, takhle, super. Takže já už to můžu rovnou vlastně takhle, to je pravda. To bychom měli, no, toho bychom měli najmout, aspoň jednoho. Šampionka, válečná pana, hele. Vidíte to? Která se vám líbí nejvíc? Upadají jak dvojčata všechny, jo. Si dáme tady slečnu. A dáme jí do armády, aby nám pak cvičila jednotky, ne? Umí to, myslím, všichni šampioni. Uvidíme, hele. Uvidíme. Agenti každopádně nejsou nikdy na škodu. Galácie, Katavan je jasný, tak to je dobrý. To nám zase tolik nevadí, to je v skutku pravda, že to je v pohodě. Asi vylezu k jejich městu, ať tě vidím. Ať vidím, co dělají. Tak, beru jim žrádlo. Dělají jízdu. To je dobře, že jsem se rozhodl dělat ty kopiníky. Žíznivý po bitvě. Výborně. Tak to chlapi máte bejt. Takový máte bejt. Jedny prakovníky by se hodilo právě neverbovat. Takže jak víte, Iberci nemají moc velký zbroje. A ty kameny je budou kurňa bolet. Jo, oni mají také ze začátku ty skutáry, hele. To je dobrý, to je hodně dobrý pro ně. Hele, výtečně, jdu nám naproti. Tak to bych zrovna řekl, že pro nás super. Přijmu z obchodních doho celofrakční. Velitel. To je blb. Tak, vojenský výcvik, ano, výborně. Už vylezu, bude to v pohodě, no nebude, ale je pravda, že to se sníží teď. Díky nestabilitě v provincii to bude postupně snižovat, ale dobrý. Koukám, že jsme v pohodě. Zkusím vlíct co nejblíž třeba někam a chtěl bych je přepadnout. Určitě nechci čekat na to, až oni budou připravenými nakopat zadek. Ještě nějaké šermíře se vezmeme a... Ale jo, ale co víc prakovníků, bude nám líp, jako 6 prakovníků, myslím, že bude dostatek ke začátku. Nezní to zle. Obzvláště proti tomu, co teď na nás jede. Já jsem mrknul tý diplomacie, ale tady s nima začínáme být kurně dobrý kamarádi. Se mi líbí. Obchodní dohoda. No, tak to se mi nelíbí, kamaráde, hele, tak jako ty mi za sebeš. Ty bys mi běhal po mých provinciích a zabíral mi, co chci já. Takže to se mi fakt jakoby nehodí. To se mi fakt nehodí. Bojujete s Kartágem, no jako... Nechal bych to asi na tom Kartágu, aby rozhodli o jejich osudu. Příbuzná krev.
Zde požádá, aby se pak tvému spojené s větším snaží se tím a větší rozbou, co to budete představovat. No takhle, takže de facto já bych je mohl skonfederovat taky. Proč ne, ale jako zatím to necháme. Hele, oni hladovějí, parádička. Super. Gassio, jo, má. To je ten agent, že jo. Dobrý. Odchytil jsem to dobře. Zloděj. Krást. No. Co mu vybrat? Jako mě se docela hodí, že bere to jídlo, ale zároveň bych docela rád pak ty vraždy. Něco na podporu, ale toho kradení jídla nemá, co? Tak já mu dám ukryt zatím. A pak mu dáme, aby mohl později zvraždit. Určitě chci, aby byl co nejsilnější a měl... Ha, to jsou babělci. Tak to je čas ale vyrazit na ně, no. Stavba dokončena pole, parádička. Tak máme tu další. Zatím bych asi rozdělil tu ekonomiku. Zas tak špatný jednotky nemáme. Později to jakoby doděláme, ale... Měl trojkový farmy, no jako na to jídlo trošku trpíme. Hlavně nesmíme ztratit Evoru. To by nás sakra bolelo. A možná... se to srovnalo, no necháme to takhle, ono těch 33 jako dostatek nebolí. Co nám tu dělá největší problém? Daně a otroci. Zajímavé. Kulturní rozdíly. To asi přejde, ne? Iberská, jo. Iberřani ty rostou mega nahoru. To půjde. To se tak bát nebudu. Já se zatím přesunu takhle pomalejš. Protože... myslím si, že jo. Dneska v tom nemohu povolávat nové jednotky. Takže tomu se chci vyhnout, chci, aby se co nejvíc doplnili, aspoň ten generál tě, tak na těch 80%. Oni zatím budou umírat hlady, takže jsme v klidu. To nás netrápí. Spíš potřebujeme, aby oni někam vyrazili. Jako bylo super, když proti nám vyráželi, to mě moc těšilo. Tak jo, ale tak ta levelí docela rychle, je super. O, to jsem nechtěl, děvče. To jsem děvče nechtěl, tak já to musím dělat takhle teda. Ne. Jasně, takhle se to dělá, jop. Já nechci zorientuju. To chvilku budeme koukat. Výcvikový instruktor, ten dobrý. Autorita, dosah kampaně. Jo, ale to je jen pro agenta, jasný. Podlí. Zuřivý. Já mu zatím dám toho, že tam podporuje tu armádu. Tak jo, ale tak pomalu a jistě vyrazíme kupředu. Když já to dám... asi jenom takhle k tomu mostu, no. Radši. Úplně nevím, kam oni přesně vidějí úplně. Takže se postavíme tady. Když je pravda... pravdou, že já se radši postavím za něj. Když už nás mají napadnout, tak ať máme nějakou... skrýž. A my vlastně zatím toho moc nepostavíme. Ale jo, ale postavíme. Super. Veřejný pořádek, no ale dám to ty lodičky jako... já to asi hnedka z začátku začnu dělat. Nebo tu pěchotu, no. Mohli bychom spíš tak. Spíš podpořit trošku náš vojenský rozvoj. Jelikož si tu musíme... to je kanec. I kanče.
Záškodník jeden, hele. Zničená frakce. Mhm. Co to je za blbá, tyjo, ten velitel? Já ho nové půjdu zabít sám asi. To je vůl. Tam blbne pořád. To obstavení by stálo 50% z celkového pohybového dosahu armády, jasný, dobrá. Tak to je na prd, to je blbý tohle co. Tam na něj těsně nedoběhnem, no ale já zkusím na něj jakoby takhle běžet. Třeba se nám někde zakempí, spíš než že by jenom utíkal. No ale asi budeme potřebovat další armádičku. Jak to tak na to koukám. Přejmu obchodu. Bonus výpadu pro pozemní jednotky, to vůbec není zlý. V obléhání stůj řešení nebudu, přijmu za kulturu. Růst, hele růst, to je pravda, to bych neměl podceňovat určitě. Ten růst, to se hodí. Přece jenom, no, jako kousíček, aby se nám to zase trošku rozrostlo. Tu Evoru bych taky rád trochu ještě rozšířil. To zní jako dobrý plán. Jinu dobrá, já se kouknu, jak jsem tady s těma posádkama vůbec na to. De facto bych je řešit vlastně nemusel ani, ale to je pravda. Já bych si tu vlastně mohl dát takhle dvě šermíře. Uvidíme, kam utečou, odež tak mu půjdeme rovnou na město. Protože vlastně já teď, když si to uvědomuji, co jsem si všiml, tak on tam má de facto vojsko úplně pobitý. Takže to je pro nás úplně ideální. Ať si mě obíhá, jak chcete, ňouba. A to prdíme úplně. Výborně, ale ty agenti, ty nám... Ty bláhovně chytli mor, jo. To si děláš srandu. To nemyslej vážně, ty ňoumové. No nic, no, tak musíme vyrazit. Než nás to celý sundá. To je hodně dobrá vlastnost, to se mi moc líbí. Tak chtěli jsme tuhle tu linku na to vraždění. Tak. To bychom měli, to vůbec není jakoby zle, co se teď tady jakoby děje. Já se ho dám semka do té Evory, ať je připravený. Stavět úplně asi nebudu, no veřejný pořádek, ale jenom za pajsku si sníží pořádek, to zatím ne. A na metách trošku si naženeme ten kapitál. Tady by mohli proti nám vyrazit, ale no, koukám, jestli jsou babilci. My je teďka napadneme, budeme trošku oslabený tím morem, ale nebojte se, my to dáme. Jo, my jsme tady rozšířili tu nákazu, to jsme možná udělali i dobře. Ty bláho, sebralo nám to dost vojáků. To je nepříjemný, hodně nepříjemný. Takhle ze začátku to není vůbec fajn. My nám to takhle bralo ty vojáky. Co ty můžeš udělat? Sabotáž armády, sabotovat zásoby. To se nám nehodí. To se mi zatím nehodí, ale ona mu pomůže. Pomůže mu i to sídlo, ne? Pokud se nemýlím. Asi mu pomůžou všichni, nevím. Napadneme ho. Ráda. No a já bych se zkusil zabojovat, co by na to, ať máme v díle taky nějaký boj. Dokonce koukám, že nemáme ani stejný velitele, hele. Oni jsou rozdílnější, koukám, chlapáci. Tak jo, zkusíme to, ne? Ať je trochu sranda. No, já bych se na to trošku rád i podíval, po tom čase.
Díky naší agence máme stříbrný frčky, což je super. No, déšť úplně, nevím, jestli mi úplně jakoby... No, ale žádný nepříznivý vlivy. Ty bláho, ježiš, to má asi úplně jinou citlivost, takže hele, to jsou naši chlapci. Skútáryští kopiníci. To už nádám takhle, jo, možná trochu lepší. Tady máme naše prakovníky. Naše šermíře zatím, jako zatím jsou jenom lehce oděný chlapáci. Ale ono se to zlepší, ono se to zlepší. Bude mnohem lépe. Dám toho generála. Tady. Jo, tohle už jsou pořádný týpci. Konečně pořádný jednotky. Takže jdeme na to. Ty bláho, asi říkám, že ty bláho, se na to zvyknout, jo. Že ten Total War je trošku jinačí v tomhle tom. Jo tak, moment. V tom případě chápu, já si ty trošku je smrskneme dohromady. Tak si necháme čistě jako poslední zálohy. Budu trošku hrát jak Římani, jo. Ale jdeme do nich. Žádný obavy, jdem na to. Sice ty čelně, ty perkovníci to dělat nebudou. Ale uvidíme, jasně, díky. Ti mají ještě iberské šermíře, pak mají ty skutáry. Jsou jiný faréři. Tak jsem na to zvědav teda. Uvidíme, uvidíme. Už mu přichází posily, ale ty bychom měli zvládnout. Máme se nějak nechytat do nepříjemných situací. Jo, máme pěkný jakoby statistiky. Mají teda... Jo takhle, já nevím, statistiky jejich, škoda. Lusitánská šlechta, no, jako pěkný, pěkný. Tak uvidíme, započneme to střeleckým soubojem, který zaručeně vyhrajem. To se nebojím. A říkám si, že by bylo možná ideálnější takhle bokem trochu. Tak je trochu do boku. Hraně. A je jízda, pozor. Víte co, já si také trošičku to rozklikám. Nějaký stuhlej po tom ránu. Tak jo, šup. Ale majo, mají protijízdní taktika, paráda. Trochu nám ty slingry chytly, ale neva. Ale koukejte zmizet z té jízdy. Ale to jsem nechtěl. Na křídlo. Oni utekli, jo, ty koumáci, to jsou šudinci. A ně? To jsou blázni, ty jo. Výborně. Pěkně na ně, pojďte. Pobíjte je. Taky pojďte. Ty bláho, ty nám padají jak hrušky, hele. Jako hrušky nám začaly padat, chlapci. No, z taková strana to asi nebude, no, teda. Dobrý. No, hážou teda po nás jako srdnatě, ty štěpy.
jsem poslal moc daleko ty kluky. Neblbý, že nemám to, no. Jako. Taky, že nemám nějaký. Tak, to potřebujeme sem a studi. No nic. Tak chlapáci. Ty slingry musíme nějak používat dobře. Tyhle nám to padá jak hrušky, ale jako... Vůbec jsem to neudělal dobře, no. To jestli to nebudu muset načít dokonce. Přitom si to nezdálo, co? Ale ten... A jíčkář, ale ten... Ten si tam dobře pomáhá, no. Štítová hradba, no. To jsem zapomněl. Mají vůbec tu hradbu. Ale zkuste jim teda házet z skutárů, protože ty nás jinak tady pobijou jak malí kluky. Tady je to hodně blbý, no, jako tam se nám to div jakoby nezlomí na chvilinku. Tak podpořitáme křídlo naše. Byste tady mohli, no, jako něco provést, ale já zkusím ty slingry dát tudy. Já už tolik jenom tak nepotřebuju, tak je naženeme na ně. A zkuste tomu generálovi házet dozad, no, jako to je hodně nepříjemný parchant. Šup, pojďte. No tak tohle je docela těsný, jako to jsem si naběh teď akorát. Teď jsem si akorát naběhnul. Jdete tudy, Yoshi. Ok, utečte. Tak, jdete tudy. Jste měli pálit do nich a vy do nich. Já jim zapnu asi ty režimy, jak díkaj. Tam pěkně aspoň odeženeme. No, ty jim zabijou krále, ty jo. Já ho nebudu riskovat, uteč pryč. Uteč. Do prčic. Skutáry dělali hodně, no, jako to jsem podcenil dost. Vidíte to? Co mají za dobrou armádu? Ty mi jasně... Co to oni mají za jednotky, to jo? Drží jak prase. Šup, uteč. Ještě, že máme dost šutrů. No, vyřaďte je. Možná měl pořádně podívat, co tam je za hrozbu, tyjo. Nepřátelský generál mrtev, paráda. Teda ta jednotka furt běžní, jo. Tyva, to mě tak štve, že to přesouvají těma lajčkama do prčic. Tak pojďte. No já ho nebudu riskovat, ale dobrý, hurpejím to, super. Ráda. Tak hodně těsná bitva, no, jako tohle jsem nečekal. To jsem teda úplně poprděl. Jsem tušil, no, že to nebude tak lehký, když do toho ajíčko jde. Brakovníci nám zachránili prdel, no.
Jedna teda ztráta, no de facto nemáme nikoho, s čím bychom bojovali. Oni mají plnou armádu, tam koukám teď. Propustit. To všechny pobíte. A my se bohužel musíme stáhnout, protože on má ještě další plnou armádu, že jo? Což je na prd. Takže ústup. Protože ten trouba nemůže uteč. Proč nemůže utíct? Oblokuje to město nebo co? Ty kráso, to ne, tohle to ne. To nemyslíte vážně. Dobrá, no, tak teda musíme se spolehnout na žoldáky, no. Vidím, dělám to nerad, vidím to nerad. Ale bohužel teda. Jdeme koupit prostě kupu žoldáků a to je v prčicích tohleto fakt. Už to by nás pobili, že jo? Ty nás pobijou, jestli nenabereme armádu. Fuj. Až tak jsem z toho v šoku. Tady by neměl, no, nikdo bejt, takže... Ono by bylo super je asi jakoby napadnout, jenže ta armáda tam prostě, to je ten problém, má tady furt tu armádu, že jo. Naštěstí my teď máme nějakou kavošku, což on teda taky. No vůbec nevím, jak to udělat, jako furt jako šance vyhrát, to určitě. Má tady jaký kopeňky, už nemáte dobrý šermíře. Víte co? Jo, ale prej bychom to dali, ale já se obávám, že by mi to zabilo toho generála. Takže já je prostě jenom obklíčím. A uvidíme, co oni vykoumají proti nám. Aha, takže oprava. Nevykoumám nic, protože chlapáci jdou po nás docela tvrdě. Přemýšlím, jestli to jakoby zahrát, anebo riskovat teda úmrtní generála. Tak jdeme do toho, protože to jsem bez peněz. Trošku. Ha, ono to nemá. Ono to nemá nic, no tak to je paráda. O, já nechci mlhu, potřebuji využít ty střelce. Tak jo, ale musíme teď to vymyslet pořádně. Máme ty skutáry. Obrovská výhoda, ty mají brnění. Jo, oni mají, koukám, teda ty slabí celkové brnění. Takže vy budete chránit generála životem a vším, co máte. Slingeři budou alfa omega našeho boje. Kopí si dám takhle k kavalerii. A tě když tak podpořej. Skutáry, ty se mi teď hodí jak prase ti drbání. A vy budete taky s generálem takhle. Takže jdeme dopředu. Šup. Vy taky. Vy taky. Jo, tam jsou nepřátelské posily. Ty bychom mohli ale rychle sundat. Takže... Počkej, vás ne, tyhle ty druhý. To mají ty voštěpy, to by byla škoda vyplejtvat na ně. Tak jdeme dopředu. Vůbec se toho nebát. Tak. Trošku popředu. Měš a pak, že se budu nudit, říkal Luxolem. Lepák. Přijím do velké, super. To tam jsou ty posily lepší, tak to jo. My jsme možná mohli, ne? Oni tam, vypadá, že tam nikdo snad není ani skoro. To sem, chlapáci.
jsem si říkal, že by jim jako takhle utekli. Co by to bylo za blbost? Jsem chtěl, aby hodili, no, ale on to asi nevíde úplně, jak bych chtěl. Tak zaútočte, ale rychle hoši, rychle. Šílený výpad, no to si necháme. Počkat, to jsem nechtěl, proč to šlo tak rychle. Co jsem to zase máčknul, hele. Určitě tu jízdu, hele, naplněte. Výborně. Akorát teď by se hodilo trošičku couvnout. Třeba ty úplně štípali. Co to mají ty jajíčka vždycky za věci u sebe, ty, to je strašný. Takhle budeme aspoň krytý bok, mít krytý bok. Tak. Jasný, skryté přátelské jednotky, to víme. Drží jak prase teda jako. Jo, vlastně oni to, Berska nemá zase žádnou zbroj. Klasika. Co jiného, že jo? Nemá. Necháme si tu zálohu. Tak a parkovníci měli to dobře svou práci. To je může je zabít fakt. Jako. Tři tam budou prostě stát, jak truhlíci. Dobrý, ale mě jsou mě skropí ty střelci, paráda. Tak, pokropte jejich střelce, hele, pěkně na ně míříte. Zda pěkně tudy. Tak, dáme si naši pěchotu takhle. Ještě kousek. Tak, a křídlo pěkně generála. A ty lety budou mít pak důležitý úkol. Se stáhnou. A taky. Teďka zlikvidujeme tyhle ty barbary. Budou za výpad 21, to není moc, no. Uvidíme, necháme je vrhat spíš ty oštěpy. Tak, kde ti šermířu, pojďte. Taky. Vrhejte do těch šermířů, to je důležitý teď pro nás. Ty bláho, ty nás pěkně sosundali. Pěkný. Pěkně dozad musíme. Výborně, jízda, útoč. Doufám, že to vydrží ty naše linie. Tak, už to do tamhle těch. Dobrý, taky pěchota. Výborně. Ale jo, ale vypadá to docela dobře. To víte, ty souboje našich chlapců. Myslím se, že budou mít víc těch skutárů a tak. By bylo potřeba.
Tak, pojďte takhle nahoru, ať máte lepší pozici, protože takhle to na prd. Výborně. Ne, nebojte, nebojovat tam. Šupryč. Tak. A jdem. No ale to krásně lámeme. A půjde. A už ty slingery možná vypnu. Ať se nepobijeme zbytečně moc naše. Taky jsme dost náchylní na palbu, že jo? Paráda, hala. Parádička. Hurá na ně. Ty už by, ježiš, tak ujede. Už by měli pobít jako nic. Hezky barevný ty lusitánci. Jo, tak tohle myslím, že už vypadalo mnohem vdel líp. Už nebyla tak marná bitva. Super, takže jsme se zbavili dalších nepřátel. To mám radost. Tu jednu žlutnářskou výzvu se si nechám. Možná i ty skutáry. Jsou super. Tak, obsadíme to. Povýšením, hezký. Domáci, jo, jo, tady už ale sousedíme s Kartágem. No to není zrovna příjemný. A ještě Arse. Arse máme jako souseda. A no, už se na nás nalepilo Kartágo, víte to. Vražda lesna agenta. No, ještě ne úplně. Abych rád udělal, ale oni by asi neměli mít šance už teď. Cokoliv s náma udělat. A já musím pořešit tedy naší armádu tady. Skutáry, ty pál, ty jsou drahý jako kokos. Drahý, ale dobrý, no, takže sorry, hoši, děkuji za pomoc, ale no, celkově je to hrozně drahý. Bohužel. Pomohli jste, jste dobrý, ale moje pokladnice tak bohatá není. Ale tu jednu jízdu tu se nechám jako mimochodem docela rád. Jako to. Ta mě oslovila. Škozené šemi šermíři, střelecký. No zatím teda jako vedeme na střelce dost, takže asi bude dobrý povýšit střelce. Ty nám to tahaj. Zápal je velitelem. Autorita. Zápal. Výpad pro všechny jednotky. Hele, to je docela dobrý. Jaký? Jop. Tak dáme tohle. No teda tyhle ti mě docela jako zklamali. Ty od těch i obyčejných šermířů dostávají brutálně na prdel. Přitom to nevypadá, že mi měli tak špatný staty, ale jako chápu, no, že úplně to není košér, ale pár si jich stejně udělám, protože mi to nedá. A doufám, že ty nemoce brzy přejdou, no. Není to vůbec příjemný a pomalu a jistě nás bude čekat Kartágo, což už vůbec není příjemný. Hele, oni nás jakoby, vysloveně nás jakoby nemají v nelásce. Nevím, no, jako asi kulturní averze, jo, no. A už válčí s Římem dokonce. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Já zatím asi tolik nebudu nic s nikým zavírat. Nějaký obchod by se hodil, no ale spíš
musím rozmyslet, kam já budu expandovat, jo? Jako nesmím se úplně tolik zastavovat. A ono asi by nebylo úplně na škodu se to tady jakoby obsadit. Bohužel pro mě by to chtělo spíš udělat nějaký průzkum. Zatím jako asi do toho Kartága úplně nepůjdu. To si počkám, až budou slabší. Takže na druhou stranu by bylo asi pro mě lepší. No, asi jsem tomu Kartágu, ale ten docela jako docela nadspal, no. Ale pro mě bylo dobrý dělat si zabrat teď asi tu Galácii, no. A samej kmen, ale necháme to teda takhle. Asi se spíš teď trošku dáme dohromady. Rozehranění to špatně nemáme. Tak dáme tah a uvidíme, jako je možný, že se do mě vrhnou teď všichni. A já budu v kopru, hele jo, paráda. Nebo paráda, dobře, na prd. Ale má proti nám taky tu výzdu a kopu prakovníků, ty on si nabral ten grázl kopu prakovníků, no to si děláš prču ze mě. Já jsem neměl ty žludáky rozpouštět, no, to je ono zase, no. No, hot, co se dá dělat, tak musíme bojovat, tohle jinak nejde. Je pravda, že ty jeho prakovníci by se mohli narvat do jednoho hloučku. Ježíš, co to máme za jednotky. Kde my máme, jo, tohle to je pro nás nejdůležitější, to je tomu... Tady to... Taková parta, to je vojáků, že by mohli všichni udělat dohromady jednu hezkou jednotku. To ne, hele, pro mě je tedy nejdůležitější si zachovat tu jízdu. Takže já si ji asi pošlu takhle ze zádu. Ty štipaři, ty jsou taky na dvě věci. Problém je ten, že já tady ty kluky fakt potřebuju. Tak. Tak jeho chydáme takhle, zbytek. Bytek musí prostě kryt, aby nám tu neprojeli a my s naší jízdou to musíme vykoumat, no. Nedá se svítit. Nedá se svítit, jako nejhorší to ty jejich prakovníci, ale věřím v to, že pokud je zaměřím všema svýma prakovníkama, vždycky tu jednu jednotku, tak je rychle jakoby pojedu jednu po druhý, dokážu vymlátit. Možná jsem si teda neměl dávat takovou velkou obtížnost. To tak jakoby říkám. Převaluju v hlavě. Ale jo, dobrý, oni... To jsou blbci. Vypadá to dobře, ale tak já dám před ty... Kopí moc nemáme, ale potřebujeme vás v prvních řadách, ty chlapáci. Oni nám takhle projedou, jo, ty kamci, ty si děláte prču ze mě, ne? Tak se rychle otočte. Vás potřebujeme tady. Pokropte je. Tak. Ale jo, ale víceméně to vychází, no. Víceméně to vychází, jak jsme chtěli. Pojďte, vši. Musíme hlavně vymlátit tu, no. Ty střelce, ty jsou nejvíc problémový. Problémový faktor tady. Tak pojďte, vši. Ojojoj, utečte. Uteč pryč. For blood!
Ne, nikam neběhejte. Vůbec nikam neběhejte. Šišmara, kam běžíce, jaký cílení ušatý. Tak, ale tam je těch slingrů. Na jedný hromadě, to je paráda. No a my bychom to tady měli být schopný se napomlátit, pobít. A paráda, ta kavalérie, ta je tam, že ne, parádně. To z toho mám radost, ale neplýtvejte ty kameny. Počkáme si chvilku. Šup, utečte. My to tady zatím vyřídíme. Potřebujeme, aby ty prakovníci házeli do těch jeho prakovníků. Výborně. Nějak se nám tady ženou, že jo, na jednu hromadu. Pobíte už, sakra. Tak. Jaký surrender? Zabijte je, kurňa. Šup. Šup. Výborně. Pojďte do nich. Nahažte to do nich, co to jde. Ta jízda je superová, ještě jsem si fakt nechal. Bez ní by to nešlo. No, paráda. Je to tam. A jim dám, že by to vyhráli. Tuhle. Prdlačky, kvedlačky, hele. Tak, pobíte koho můžete. To by byla fakt škoda, aby zbyl někdo. Nejvíc udělali ty jezdci, opravdu. A ještě udělají. Tak. Doražte. Tam jsou ještě další prakovníci. Ubijem co nejvíc, no a tady je krásný štrůlík. Šup. Tam, že dostihnou aspoň tyhle ty. Škoda by ne, kdyby ne. Pojďte, ještě tyhle ty aspoň vymažte. Jsou skoro u čáry. No, vypadá to docela dobře. No nic, no tak to asi konec, ne? Už nám všichni utečou. Ale dobrý, jako myslím, že jsme pobili dostatečně toho krále, jsme naštěstí ten ztratili. Takže asi dobrý, ne? Teda odchod ze hry, já nevím, myslím, aby to neto neohlásilo, že haha, prohrál jsi. Dobrý. Tak jo, to by šlo.
Tam myslím, že už by mělo vyhadit. A nám po případě dopřát chvíli klidu. Tak jo, ale. Všechny pobijem, jo, paráda. A jsou v čoudu. If the spirits wish it, to perpetrate this between our people. Asi jo. Když to nabízejí sami, tak asi si to jako přijmem. Nebudu tady blbnout. Ježišmar, to je to samý nemoci, samý mory. Pěkný. No, tak naštěstí snad teda už se brzy zbavíme nemocí a všech možných škaredých věcí. Ty šermíři jsou jako tak prdu, no, ale nemáme na výběr, jako zatím je to jediná naše pořádná jednotka. Tady toho nemůžu taky, že jo, nic moc víc, jako domobrana zní super. Tu obranou, ale se podívejte, co. Oni mají se větší obranu, ale to brnění a vlastně ty schopnosti to jsou nulový. Takže tak, no. To nemáme peníze. A jak jsem říkal, no, tu pajsku jako za stolik asi neocením zatím. Kartágo zatím jako ničit nechci, takže bych se začal rozšiřovat sem nahoru. To jsou teda zatím kámoši. Zatím samozřejmě. Nikdy nepočítejte, že bude s váma někdo kamarádit extra dlouho. Ale jo, tak jde to, ale dře to. Jenom 5 tahů, ale to není tak hrozný. 7 tahů. Jako jsou super, teda ty dodáci, že takhle můžeme furt si brát, ale jako drahý jako prase. Tak jo, já myslím, že to bychom mohli pro první díl takhle nechat, jako byly tady docela zajímavé bitvy. Trošku mi teklo do bot, než si zvyknu, že nemůžu s těma lusitáncema jít úplně takhle jako čelně. Oni jsou fakt trošku jinak stavěný, než samozřejmě budu mít ty skutáry a takhle, že jo, to už přece jenom něco vydržej. A uvidíme, jak si povedeme pak proti kartágincům třeba takhle, jako to mě hodně docela zajímá. To se trošku až jako by vysloveně obávám. Jo, ono tohle to je celkově... Aha. Takhle ono to je. To docela blbě dělá provinci, ale nevadí. Bajetika je hezký, ale proti kartágům se mi nechce. Takže pořešíme si tady ty kmeny příště a pak uvidíme. Já myslím, že zatím politiku ani moc řešit nemusím. Nejen proto, že mám velký vliv, ale stále jsem chráněn. Spíš udělat nějakou pořádnou armádu. Ty města se nějak slušně začít jako tvořit. No a posléze teda se uvidí, kam to dál dotáhnem. Zatím to vypadá v celku dobře, takže já díky za sledování, snad se vám bude tato série líbit, co jsme teda nově začali. A příště třeba docílíme toho, že ovládneme Španělsko. Takže díky za sledování a mějte se.